Mlčení se Starfire. Všechny vás zdravím a vítám vás u naší show. Takže, abych si to ujasnil, ty tvrdíš, že když sním tuhle sušenku Smajlíka, že budu mít stejnou náladu, jaká je na ní? To je naprosto přesné. A hned ti to předvedu. Vezmu si tuto sušenku pláču radostí, sním ji a zažiji slzy štěstí. Je výborné. Co? To bylo šílený. Můžu to taky zkusit? Jen si posluš. No páni, tak kterou? Tahle se mi líbí. O, ta je super šťastná. Dobrá volba. Jak se cítíš? Cítím se vážně moc šťastný. To je úžasný. No teda, musím zkusit další. Nějakou dobrou. No páni. No, tak já jezdím všechny. Počkej, nemůžeš ty sušenky takhle nechat. Od pozdě, je čas sušenek, zlato. To ne. Možná to nebyl tak dobrý nápad. Nezažím tě! Miluji tě. Nezlob se.